Welcome to the Hotel Radun. Chtělo by se zpívat společně s brněnskou kapelou Pong, která vytvářela příjemnou hudební kulisu na již čtvrtém ročníku mini gastrofestivalu Hotelu Radun, který se konal na Martina na radunském nádvoří pod názvem Luhačovická husa. No tak už je to čtvrtý ročník vlastně Luhačovické husy. My jsme si před těmi 4 lety tak nějak vysnili, že oživíme tady to naše nové nádvoří vlastně a že vrátíme do Bílé čtvrti takový ten jako kulturní život, který tady za první republiky už vlastně existoval. A to se, jak je vidět, povedlo. Každoročně si sem nachází cestu stále více lidí, kteří si na svatého Martina chtějí naplnit své chuťové pohárky něčím výjimečným. Mimo výtečného jídla tu nemohla chybět ani svatomartinská vína, jejichž košt je pilířem celé akce. Ochutnávání tohoto mladého vína vinařům poodkrývá jeho budoucí charakter, který si budeme moci po úplném dozrání vychutnat naplno. Je to akce pro domácí, místní lidi, samozřejmě i pro návštěvníky Luhačovic, ale že je to taková prostě příjemná sobotní akce. O víně a nejen o něm tady již tradičně povídal, ochutnával a také na všelijaké nástroje zahrál someliér Radek Dula. Odpadová trubka Parmesan Šikbořice 32. Na odpady je to slabé, dejte radši 40. Na vzdušnici jsem použil trubku na vodu EV Plus Brno. Výběr vinařů, kteří vlastně vystavují tady na této degustaci, tak koresponduje s tím naším konceptem, to znamená, jsou to vinaři malá vinařství, rodinná vinařství, my ty vinaře osobně známe, mnozí jsou tady jako i přítomní. S tím souvisí i menu, jídlo, a my se snažíme i na svém teda jídelním lístku naší restaurace co nejvíc uplatňovat místní produkty, takže máme tady jehněčí z farmy Rudimovské, kozí sýry lokální, všechno je prostě jako víceméně odsaď a to se líbí. A líbit se jistě budou také další kulturní akce, které si Hotel Radun pro Luhačovany v Bílé čtvrti připraví. Tak to je to, co